Tunec Romale, Titanic. 1914, otopila se 1931. Prcalo se tam, hulilo se tam, všechno. Vzpomínajte na všechno lidi, co tam umřeli. Ale musíš být než ješ. Tam byl to tam krásný, co, tady to přeprych, tady to všechno. Na jedna holka chtěla padat, ne, tak jako chtěl jsem jich zachránit a oni mi to dali jako znásilnění, ale ta holka řekla, že se chtěla koukat na ty lodní šrouby, ne, tady to, jako mě zachránila. No, počas jsem se podíval, všechno, tady to, v autě, jaká zima mi byla, hej. Jsem to do ní všechno stříkal. No, potom asi za 20 minut jsme napourali. No, už to šlo všechno k píči, víš co, tady to. Prostě nevím, víš co. Najednou, vole, to, víš co, se zvedla, vole, a už jsme byli v píči. Víš co. Se rozpůlila, teďkom jako co. Mám tlačit tu loď, já jsem vercák u sebe neměl. Víš jak, já bych to jinak udělal, ale neměl jsem vercák. Dobrý, tak se měj, čau.